Nejvíce prý zapáchal Jičínský. Prohlásili poslanci po prověrkách kanalizačních sítí českých pivovarů. Půchov. Makita Půchov bude propouštět. Prvních 300 krejčích půjde na dlažbu již příští týden. Příliš do mě šili, tvrdí ředitel podniku Ladislav Švec. A jak to vypadá v samotné Blavě? Rokovanie Národnej rady Slovenskej republiky je dnes naozaj nabité. Na schválenie totiž čaká niekoľko desiatok dôležitých zákonov. Prvý z nich, zákon o dani z pôdy, je už prijatý. O čom svedčí aj pieseň Aká si mi krásna, ty rodná zem moja, ktorú poslanci práve spievajú. Z rokovacej sály, kde je práve prestávka, vyšiel poslanec Miroň Nogúch z vládneho hnutia. Pán poslanec, ktoré zákony ešte dnes mienite prerokúvať? Bohužiaľ, musím konštantovať, že zrejme nebude možné prijať všetky zákony, ktoré boli naplánované, nakoľko poslanci, ktorí ich navrhli, nedokázali k ním vybrať adekvátnu hymnickú pieseň, ktorá, ako iste viete, sa musí po schválení každého zákona, musí zaspieť. Pán poslanec, plénum počujeme spievať ďalšiu pieseň. Mohli by ste sa k nej vyjadriť? Keďže počujeme maďarskú verziu piesne Sandokán, zrejme prišiel návrh poslanca Attilu Čojmošiho o postavení národnostných menšín. Petře, slyšíš nás? Stojíme před restaurací u půjčovny, je 16 hodin 30 minut a pan Vondra s přáteli již dopil a odchází. Sašo, co tak najednou? My samozřejmě tam nemůžeme zůstávat věčně. Ale přeci jste tady chtěli sukcedovat ještě týden. V podstatě to naše rozhodnutí sukcedovat, znamená tam zůstat, bylo motivováno tím, že v tomto smyslu cítíme svou odpovědnost a rozhodli jsme se vydržet co nejdéle to půjde, ale samozřejmě tam nemůžeme zůstávat věčně. No, to jsme zvědali. Reklama. Mami? Mami? Mám nového přítele. Proboha, co tomu řekne Petr? No toho už kašlu. Teď souložím s vapem. Vap totiž vydrží 2,5x déle. A krásně voní. Jako citrony. Konec reklamy. Co pak vap? Ale Vladimírovi zřejmě co si nevoní. Vladimíre, slyšíš nás? Tento majetek bude privatizován firmou Philip Morris. Kde? Tak co, vládo? Vrátili nám si pole? Vynes ho! Doporučujeme, aby této společnosti dále stejně získal 50%, což je zhruba 3,7 miliardy. Doporučujeme, aby této společnosti bylo doprodáno bez stejně v podstatě už získala přes 50%. Láďo, prosím tě, vy ten lux, miliardy. Já to nemůže. Doporučujeme. Dnes ráno vznikla v českém parlamentu zásluhou Václava Klause prekérní situace. Zeptali jsme se proto našich politiků na jediné. Jak dlouho myslíte, že se pan premiér zdrží v telefonní budce? V tomto směru bych hrozně nerad dával nějaké prognózy přesně. No to já popravdě řečeno snad ani nevím. Já to vidím na delší dobu. 5 až 10 minut. Vše, co činí, činí dobrého pro mé děti a pro děti vás. Z armády. Při letních prověrkách vyšších důstojníků v útvaru 1113 Janovice nad Úhlavou došlo k mimořádné události. Generál poručík Sedlák si při neobratné manipulaci se zbraní vystřelil oko.
Praha. Kancelář prezidenta republiky oznamuje, že do generálské hodnosti bylo in memoriam povýšeno 28 osob. Na otázku, jakéže byly důvody povýšení, bylo sděleno, že po pitvě je každý generálem. Reklama. Zkusil jsem spoustu sebevražd, až jsem objevil sporák. Je to tichý, příjemný společník. Slyšíte? Už syčí. Krásně se vedle něj usíná. Doporučeno Českou plynovou komorou. Jak se zdá, v letních měsících bude mít na pilno rovněž Česká advokátní komora. Petře, slyšíš nás? V jedné české písničce se zpívá, že prý na ptáky jsme krátky. Ne tak pan prezident, alespoň soudě podle trestního oznámení, které na něj podala Liga na ochranu zvířat za to, že prý na posledním zasedání Rady obrany státu tloukl špačky. Mluvčí obviněného se k případu vyjádřil takto. To nemohu ani potvrdit, ani vyloučit, protože kancelář prezidenta republiky žádné podstatné informace o té údajné akci nemá. A my si už můžeme zapsat do svých diářů datum prvního stání, které je stanoveno na 1.9. Krátce z kultury. Abstraktním uměním postmodernismu a kresbami předškolního dítěte, tak hodnotí odborná kritika výtvarná díla nezvyklého umělce. Už rok samostatně maluje i několik obrazů denně. E kimono. Krátce ze sportu. Rada pro televizní vysílání přijala dnes další zásadní rozhodnutí. Před 22. hodinou se na televizních obrazovkách již nebude moci vyskytovat hlasatel Robertek Záruba. S množícími se útoky a obviněními naší veřejnosti vůči našim vrcholovým sportovcům v souvislosti s používáním anabolických steroidů jsme zavítali do tréninkového centra naší atletické reprezentace, kde jsme náhodou zastihli naší přední budoucí reprezentantku, atletickou reprezentantku Kamilu Kalakatašovou. Kamilo, jak je to tedy s používáním anabolických steroidů? Všechno je v pořádku. No prosím, všechno je v pořádku. O tom, že maratonský běh je královská disciplína, jistě nikdo z vás nepochybuje. O tom také nepochybuje náš maratonec Olda. A už ho vidíme v první skupince. Položíme mu několik otázek. Jak se cítíte? Zatím dost dobrý. Na kterém jste kilometru? 10-12. Na kolikátém jste kilometru? Tak asi 20. Kdo na vás v cíli čeká? Vaše milující manželka? Vaše děti, které ve vás vidí vzor? Jejich rozářené oči? Ne, já jsem sám. To je pro maraton nejlepší. Na kolikátém jsme kilometru? Tak asi něco přes 30. Kdo vás přived k maratonu? Jistě vaši rodiče? Já jsem sirotek z děcáku. Na mě ten sport vlastně nějak zbyl. Ostatní reality, kolektivní hry, fotbal, urbínu a tak jsem se dal na maraton. Na kolikátém jsme kilometru? Tak asi 40. Naše diváky zajímá. Jaké máte koníčky, když zrovna neběháte? Co děláte? Jak neběháte? Já běhám pořád. Jak neběháte? Jak neběháte? Jak neběháte? Já běhám pořád. Jak neběháte? Jak neběháte? Jak neběháte? Když maratonec Olda běhá pořád. Pořád. A na závěr? Všechno dobré. Vítáme vás, milí diváci, u další televizní lekce kursu německého jazyka. Alles Gute! Dnešní lekce se nazývá Die Besichtigung. Prohlídka. Napřed si zopakujeme některá slovíčka. Um sich schauen. Dívat se kolem sebe. Um sich schauen. Dívat se kolem sebe. Besichtigen. Prohlížet. Besichtigen. Prohlížet. Einkaufen. Nakupovat. Einkaufen. Nakupovat. Klauen. Krást. Klauen.
krást. Karl und Egon kamen nach Bundesrepublik Deutschland, um sich umzuschauen. Karl a Egon se přijeli do Spolkové republiky Německo porozhlédnout. Alles ist sehr interessant. Všechno je velice zajímavé. Es ist neu und fremd. Je to nové a cizí. Am Ausflug ist es gut, sich schön umzuschauen. Na výletě je dobře se pěkně porozhlédnout. Sie wollen alles kennenlernen, alles besichtigen. Všechno chtějí poznat, všechno si prohlížejí. Sie wollen nach Hause irgendwelche Geschenke mitbringen. Chtějí domů přivést nějaké dárky. Warum klauen Sie da? Proč zde kradete? Wir klauen nicht, wir besichtigen es nur. My nekrademe, my si to jen prohlížíme. Na sehledanou, milí diváci. Příště si propereme lekci s názvem Wir schmarotzen nicht, wir entspannen uns nur hier. My nežebráme, my tu jen odpočíváme. Na sehledanou při příští lekce němčiny. Alles Gute!